Pozor, stai slow! Crești un cor! Pozor! Pozor, ușim de la pământ până la tăre! Kočí, půjdeme na zmrzku? Počkej, musím se podívat, jestli mi přišly peníze z brigády. Tak jsem stav hlásiče. Při každé změně nebo pohybu na účtu tě upozorní e-mail nebo SMS-kou. Po přihlášení do internet bankingu přijdeš do nastavení a vybereš záložku SMS a e-mailová upozornění. Zde si můžeš vybrat ze 4 kategorií. Nejvyužívanější jsou upozornění na pohyby na účtu. Můžeš si zvolit, jestli chceš upozornění dostávat e-mailem nebo SMS-kou, která je ale na rozdíl od e-mailu spoplatněna. Zadáš e-mailovou adresu, kam chceš hlásiče posílat a částku, od které chceš být na pohyb upozorněna. Potvrdíš tlačítkem odeslat. Teď máš nastavený hlásič na pohyby na účtě od 500 Kč, který vidíš v záložce SMS a e-mailová upozornění. Když už hlásič nechceš používat, klikneš jen na červený křížek a poté na tlačítko odeslat. Můžeš si je prostě nastavit přesně tak, jak budeš potřebovat.